Vážení cestující, spoždění na Intercity číslo 232 Jižní Express VTX se bude společností České dráhy za směru České Budějovice pravidelný příjezd v 17:57 světle českého nástupiště severní část. Ladies and gentlemen, the delayed Intercity train number 532 Jižní Express So, the company just arrived from Chisholm, Wednesday, scheduled arrival at 5:57 p.m. is approaching one section of platform 6.